jdeme na to. Gorily a brambory mají o dva chromozomy víc než lidé. Teď jestli to je dobře nebo špatně. Každopádně plyne z toho, že nechceš nasrat brambory. Co to sakra je? Jelikož je v dnešní době málo kdo zdvořilej, tak je právě ta zdvořilost vnímána jako obtěžování. Jo, na tom něco je. Protože když přijdu k holce a řeknu, máš pěkný dudy, tak je to hnedka v obtěžování. První člověk, který v Americe vlastnil otroka, byl černoch. Hey bro, what's up? A teď padej trhat bavlnu. Obyčejná chřipka zabije na celém světě za jeden rok víc jak 500 000 lidí. Jsi nemocnej? Boj se! Měsíc je milionkrát suší než poušť Gobi. Stejně to ale nemá na frigidní holky. Dvanáct procent lidí má černobílý sny. No, já je mám někdy i v textové podobě, ale doktor říkal, že je to normální. Váš mozek si o události pamatuje většinou jenom dvě věci. Váš emoční zážitek a jak to dopadlo. Bolelo to. Napoleon Bonaparte je pohřbený v Paříži, ale jeho penis je uložený v New Jersey. Proč? Co to sakra má New Jersey za problém? Původně bylo lechtání bráno jako určitý druh mučení. Ha, prej, původně. No, furt lepší než mít zmražený párek zastrčený v análu. Pokud by na zemi zmizely včely, lidem by zbývaly pouze 4 roky života. Proč? No, protože bychom umřeli hladem. Takže to znamená co? Neserte se do včel! Můžeš toho laskavě nechat? Světoznámý basketbalista Magic Johnson má letos bohužel takový smutný výročí. Je to už 25 let, kdy se nakazil smrtelnou nemocí AIDS. By the way, v České republice je 1675 nakažených a ve světě 34 milionů. Co z toho plyne za ponaučení? Nestrkej svůj řetízek do špatného hrníčku. Mazlení s plyšákem uvolňuje stejné množství endorfínů jako pohlavní styk. Ale určitě to není tak příjemný. Zkoušeli jste někdy prcat medvídka? Ta plyš je všude! Všude! Pokud někoho žádáte o laskavost a pokývete hlavou nahoru a dolů, zvýšíte tím o 85% šanci, že vám vyhoví. OK. Dej mi like. Ne, dělám si prdel. Dělej! V roce 1986 se jeden sovětský pilot vsadil se svým kopilotem, že dokáže přistát poslepu. Nedokázal. Zabil 74 z 90 pasažérů. No jo, Rusáci jsou prostě jinde. Vyťvadíme! Ne, vlastně ty seš Kazach, takže dobrý. Kde máš tátu potřebu tady pomoct takovým jedním týpkem? Jo. Pytel lopatu mám? Jo, pistoli jsem měl před chvílí. Jo, táta má vlastní, okej. Okay. Prosím vás, pane Tkačinko, nezabíjte mě, já jsem si dělal jenom srandu. On je mafián. Hlas, který v hlavě slyšíme při přemýšlení a čtení, je doprovázen malými pohyby svaly v hrtanu. Jo. Krávy bučí různými akcenty podle toho, ve kterých regionu žijí. Tak studenti, vezměte si papíry a napíšeme si test. Od okna A, B, A, B, A, B. Herecký talent Morgana Freemana se projevil asi ve 12 letech, kdy musel hrát ve školním divadle jako trest za to, že obtěžoval spolužačky. Z toho plyne jedno ponaučení, milé děti. Obtěžujte spolužačky, možná objevíme nějaký skrytý herecký talent. Při sexu se zvedá hladina imunoglobinu, který nám pomáhá při boji proti infekcím. Takže sex má vlastně pozitivní vliv na naši imunitu. To by měl vědět Charlie Sheen. Každopádně já budu nesmrtelný. Život se mnou jebe v jednom kuse. Počkej, to je vlastně smutný. Míchání alkoholu s dietní kolou vám pomůže se opít rychleji než míchání s kolou klasickou. Jo, to kdybych věděl včera. Zase jsem musel použít chloroform. Teď pro vás mám takovej triček. Schválně, pusťte si tohleto video na počítači. Potom si ho rozklikněte úplně na celou obrazovku a na klávesnici normálně napište awesome. Teď se mrkněte na ukazatel načítání videa. Party! Já teď musím před těma všema lidma, co žijou v těchto svých barákách, vypadat jako totální ichtyl. Každopádně děkuji vám, že jste se podívali na nový perly ze světa. Doufám, že se vám líbily. Pokud byste chtěli i další díly, tak mi určitě můžete dát lajčík, napsat nějaký pěkný komentář. Mějte se krásně a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Ahoj!